Dobrý den, představila byste společnost, kterou reprezentujete? Dobrý den, já reprezentuji společnost Deloitte. Společnost Deloitte se zabývá v podstatě poradenstvím v oblasti auditu, daní, právních služeb a v podstatě veškerého firemního poradenství, na které si vzpomenete. A to je možná k takovému tomu představení. Jsme mezinárodní firma, a máme sídlo tedy v Praze, ale máme menší pobočky jak v Brně, tak v Ostravě a obecně do těchto 3 poboček nabíráme ročně nějakých 80 čerstvých absolventů vysokých škol. Takže proto jsme i tady dneska na veletrhu. A koho scháníme? Určitě čerstvé absolventy, kteří v první řadě umějí anglicky a každý další jazyk je výhodou. V našem prostředí je to určitě němčina, ale samozřejmě máme i klienty trošičku exotičtější, takže v tuhle chvíli jsme hledali i kolegy třeba s čínštinou, japonštinou anebo ruštinou. No a ona tady ještě zmínila takový trošičku pár tipů a triků na to, jak správně tu firmu zaujmout. Nemusí to být zrovna v Deloitte, ale obecně platí to, abyste byli pečliví, když posíláte ten životopis. Protože pravidelně se nám stává, že ty životopisy obsahují nějaké chyby, ať to už gramatické, anebo i faktické. Těmi faktickými myslím třeba to, že i když jste vystudovali inženýra na nějaké univerzitě, tak pořád máte jako tu hlavní školu základní v nějaké vesnici, odkud pocházíte, což není úplně samozřejmě to, co by nás v první řadě zajímalo. A další chyba, která se tam objevuje, je určitě to, že tam třeba nejsou kontaktní údaje, to znamená e-mail v dnešní době a telefonní číslo. To, kde bydlíte, nás v tom prvním výběru úplně nezajímá. Takže určitě se na to podívat. A samozřejmě, když píšete motivační dopisy, tak je dobré nedělat ctrl copy a ctrl paste, ale v podstatě spíš si to po sobě ještě jednou zase důkladně přečíst a podívat se, jestli neoslovují nějakou úplně jinou firmu, než kam píšu. Je pro firmu Deloitte důležitá praxe, anebo se uchazeči nebo absolventi naučí vše až té praxi? A to záleží opravdu na tom, do jakého oddělení byste potom nastoupili. Do auditu a do daní patří v podstatě, a obecně říkáme, a je to i pravda, taková tabula rasa. Tam nám opravdu nevadí, že k tomu oboru nemáte úplně žádnou relevantní praxi. Tam věříme tomu, že vás tu praxi naučíme. Samozřejmě potom v tom poradenských firmách, když chcete dělat poradenství třeba v oblasti IT, tak už očekáváme, že nějakou znalost toho IT máte, protože přeci jenom, aby člověk radil tomu, jak programovat a nevěděl žádný jazyk programovací, tak by to bylo trošičku špatné, takže takhle bych to asi rozdělila. Ale obecně by se dalo říct, že tu praxi není nutné mít. Když si prohlížíte životopis, na co první se díváte? U nás tím, že já třeba ročně vidím nějakých 1500 životopisů na ty juniorní pozice, tak já hledám první 3 záchytné body. První je tedy, že se dívám na ty kontaktní údaje, jestli je tam nějaký kontakt, na který vás můžu kontaktovat. A druhá věc, na kterou se dívám, je to, jestli ten člověk je opravdu čerstvým absolventem nebo dokončuje studium. Takže opravdu lidi, co třeba mají jenom druhý ročník bakaláře, pro nás nejsou úplně zajímaví. A na druhou stranu lidi, co už mají 5letou praxi, taky úplně nespadají do toho profilu absolventa. A třetí věc, na kterou se dívám, tak jsou ty jazyky. A pokud tyhle 3 věci tam najdu, tak pak v tu chvíli pozýváme na to testování, které nám vlastně ten selekční proces udělá samostatně. Nabízíte nějaké benefity? Určitě ty benefity pro ty juniory bych řekla, že primárně jsou vnímány třeba to, že máme různou podporu vzdělávání. Vzdělávají se v těch profesních certifikacích, daňoví poradci třeba na daňového konzultanta, auditoři na ACCA zkouškách nebo na statutárního auditora Komory auditorů České republiky. A v tom konzultingu to jsou speciální certifikace zase potřebné pro tu danou oblast. Takže to je tam jeden z těch benefitů a samozřejmě pak takové ty klasické benefity, jakože máme nějaké firemní akce, různé vánoční večírky a podporu. Samozřejmě tím, že jsme velká firma, jiná v České republice přes 800, tak samozřejmě máme i nějaké firemní slevy v různých obchodech a máme takzvanou kafetérii a samozřejmě nějakou tu klasiku jako stravenky a podporu dalšího toho zázemí, tak to u nás funguje. Jakým způsobem motivujete pracovníky? No, ta motivace hlavně na těch juniorních pozicích si myslím, že je tím,
že tam opravdu funguje takový ten kariérní žebřík, jo, což samozřejmě ne každá firma může říct, ale tím, že nás je opravdu tak hodně, tak můžeme vytvářet takzvanou pyramidu. A ta pyramida v podstatě funguje tak, že každý rok se ten člověk dostane na vyšší pozici. A tím pádem mu naroste i nějaká zodpovědnost. V tom druhém, třetím roce už má pod sebou i juniory, takže i jakoby pracuje s těmi lidmi. A ta práce je opravdu každý den jiná, takže je to takové hodně zajímavé. Děkuji za rozhovor.